Sestry a bratři, vítejte ve střední Africe. Vítejte u mě doma. Jmenuji se Artur a několik posledních let se věnuji ochraně divokých zvířat. Osud tomu chtěl, že se středobodem mého snažení stali afričtí sloni pralesní i savanoví. Ti mají v lesích i na pláních srdce Afriky zavilého nepřítele. Člověka. Tahle slonice bude mít šanci jedině, pokud se jí dostane několik set kilo lístí a další potravy denně. U vody je, ale jídla tady není dost a ona se nedokáže pohnout. Navzdory zákazům a ochranářským snahám vymírají sloni v 21. století rychleji než kdykoliv předtím. Ve střední Africe nese 9 z 10 mršin slonů známky lidského zavinění. V lidském světě by se tomu říkalo genocida. Mršiny zbavené klů, postřelení sloni, sirotci. To je realita dnešních dnů. Proč? Proto. Umírají ročně po 10 000 pro své slonovinové kly, ze kterých se vyrábějí všelijaké cetky. A proti tomu se snaží bojovat. Stále vzrůstající poptávka po slonovině v Číně a jinde v Asii, rozrůstající se lidská infrastruktura v Africe a nedostatečné vymáhání práva a potírání překupnictví tvoří kombinaci, které někdejší afričtí králové nedokáží vzdorovat. Ročně tak kontinent přichází až o 30 000 slonů. Dlouhodobě se pohybují v zemích jako Kongo, Kamerun, Čad i některé další a společně s českým dobrovolnickým spolkem Save Elephants dáváme život několika projektům na ochranu slonů a další divočiny. Jako například tady. Fotopasti, které střeží prales před pytláky a zároveň zaznamenávají zajímavé druhy zvířat. Střední Afriku znám za těch několik let působení a cestování jako vlastní boty. Pomohl mi k tomu i způsob cestování, kdy jsem značnou část regionu projel, rozuměj prošel, s kolem a také odpádloval na kajaku. Díky tomu jsem měl neskutečně blízko jak k lidem, tak i zvířatům. Uvidíte také spoustu zajímavých zvířat, se kterými přicházím do styku, ať už cíleně nebo nechtěně, jako třeba v tomhle případě. A jindy jsou to setkávání se zvířaty žádoucí a plánovaná. Nenechte se ale mýlit. Tohle už se vám bohužel nestane na každém kroku. A budu vyprávět i příběhy, které končí vyloženě zle. Jako třeba nález březí slonice tady na severu. Byla zavražděna pro své kly, které mohly vážit pár kilo. A s ní zemřelo také její slůně, které nikdy nespatřilo světlo tohoto světa. Leží tady za ní a zbylo z něj pár žeber, čelisti, páteř. Nejvíce času a energie v současnosti dávám vedení týmu psovodů a detekčních psů tady v Kongu Brazzaville. Další část naší slečky v čele s touto kráskou míšenkou Holly má základnu na končském pobřeží Atlantiku, nedaleko strategického přístavu Pointe-Noire. Někdy se tu cítím jako v ráji. A jindy jako v pekle. Opakovaně se účastním vyšetřování černého obchodu se slonovinou a zatýkání pytláků či překupníků. Často právě s našimi psy. Někdy to jde po dobrém. Tenhle člověk to ještě neví, ale tohle je eskorta do vězení. Transportoval na gabonskou hranici spoustu bushmeatů, včetně chráněného luskouna. Většinou je to ale složitější. Situace bývají mnohdy nepřehledné a vypjaté, ale stále existují i daleko nebezpečnější oblasti a činnosti, které nesou riziko ještě vyšší. Nikdy neriskuji zbytečně a myslím, že mám rozum. Má videa budou prostá jakékoliv reklamy, přílišné důvěrnosti, samoučelného násilí či vulgarit, škemrání o lajky,
a rozbalování krabic e-shopu. Tady totiž žádný nefunguje. Za to tu mají třeba agresivní africké včely, které nám svými žihadly pomáhají k lepší koexistenci slonů a lidí. Jak? I to se tady časem dozvíte. Včelí stráže jsou ale jen jedním z projektů, kterým se s dobrovolnickým spolkem Save Elephants věnují. A moje aktivity se netýkají vždy jen slonů, ale druhotně z nich mají užitek i mnohé další druhy zvířat, z nichž mnohá jsou již člověkem také silně ohrožena. Většina Afriky už totiž není žádná divočina a to si lidé často ani neuvědomují. Já se proto budu ve svých videích snažit ukázat Afriku takovou, jaká skutečně je. Krásná i hrozivá zároveň. Zvířata tu nejen přicházejí o svůj životní prostor kvůli fragmentaci krajiny a nárůstu lidské populace, ale často jsou cíleně lovena a pronásledována. Ať už pro své maso, kožešiny, jiné deriváty, či ze strachu, předsudků i pomsty. Někdy se místním lidem nedivím, protože chudoba je tu stále skutečným problémem. Jinde a dost často jde ale jen o lidskou hamižnost, hloupost, zamrznutí v minulosti a neznalosti. To vše umožněno a umocněno nefungujícími režimy mnoha zdejších států. Jsem zatím ne zcela dostudovaný biolog s velkým zájmem o ptáky, primáty, hmyz a samozřejmě také slony. A když na to přijde, tak úplně o všechno ostatní, co se hýbe a nebylo to vyrobeno člověkem. Rovníková Afrika mi skýtá možnost trávit chvíle vedle zvířat, o nichž jsem od malička jen snil a doufal, že se to jednou podaří. A prozřetelnost těm přáním dala zelenou. Měl jsem vydatnou dávku štěstí, že jsem poznal správné lidi a také, že dokážu zkousnout velké sousto nepohodlí a nejistoty. Bez toho se člověk v Africe dlouhodobě neobejde. Má vyprávění se budou týkat živé přírody v čele se slony a problematiky jejich pytláctví a ochrany. Neopomenu ale ani kulturní a cestovatelská témata a budu se snažit ukázat, jak naše vlastní kroky a rozhodnutí ovlivňují, co se děje na opačném konci planety. Právě jsem nějakých 6000 kilometrů přímo jižně od většiny z vás. V dnešním světě to ale není tak daleko, abychom mohli zavírat oči. Ještě než začnu pravidelně pouštět do světa tematická videa, zveřejním každý týden v příštích 3 měsících jednu kapitolu ze svého čerstvě dokončeného filmu Zde jsou sloni, který jsem natáčel během své velké cyklokajakářské odyseji. A pro dnešek se rozloučím ve verších, které mi loni kdesi v buši vytanuly na mysli. Mějte se krásně. Ať žijí sloni, ať žije spravedlnost.